Na Terminátorovi 7 se pracuje a jeho pokračování by mohlo být posledním hřebíkem do rakve série. Ale stále existuje několik příběhových směrů, které by mohly tyto filmy zachránit. Terminátorská franšíza, která začala v roce 1984 a zatím dosáhla 6 filmů, televizního pořadu a 2 webových seriálů, už nějakou dobu vykazuje známky únavy, takže 7. filmový díl je velkým rizikem. Zároveň má ale potenciál sérii zcela oživit. Existuje několik nápadů, které by příštímu filmu o Terminátorovi dali největší šanci na úspěch a možná zachránili sérii před zánikem. Tyto nápady zahrnují vše od drastických plošných změn až po drobné úpravy a návrhy. Bez ohledu na to, jak toho film dosáhne, si většina zarytých milovníků akčních sci-fi bude přát, aby Terminator 7 podle scénáře Jamesa Camerona byl triumfem. A produkční společnost Skydance Media, která za sérií stojí, bude doufat především další hit v sérii filmů o Terminátorovi, která již celosvětově vydělala více než 2 miliony dolarů. V tomto videu se podíváme na několik možností, které by se mohly objevit v Terminator 7 a které by mohly sérii zachránit. A vy mi mezi tím dolů pod video napište, jak by se podle vás dala tato série zachránit. Malá změna týkající se výzvy, pokud dáme do konce tohoto roku 15 000 odběratelů, tak se můžete těšit na 45 až 60 minut dlouhá Megalore videa ke všem aktuálním tématům a také přidání několika nových témat. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreona nebo skrze YouTube členství. To, co prvního Terminátora odlišilo od ostatních a udělalo z něj mistrovské dílo v dobré víře, byla skutečnost, že byl skutečně děsivý. Měl celkově temný nádech, odhrával se převážně v noci a neunavné pronásledování Sary Connorové titulním kyborgem připomínalo slasherové vrahy typu Michaela Myerse nebo Jasona Voorhise. Aby série dostála svému názvu, který by jí měl z definice činit docela děsivou, potřebuje toho víc. Terminator 7 nemusí být vyloženě horor, ale něco, co by se tomuto žánru opět více podobalo, by bylo fajn. Nenechte se mýlit. Nikdo nechce v 21. století vidět praktické efekty jako v prvním filmu Terminator. Oblast praktických efektů však od roku 1984 značně pokročila a jejich větší využití v sérii Terminator by bylo velmi vítané. Praktické efekty mají větší působivost, protože dělají námět věrohodnější. CGI je samozřejmě ve sci-fi sérii, jako je Terminator, nezbytné. Přesto může být jejich nadužívání a přílišné spoléhání na ně rušivé a ubírat na zážitku ze sledování filmu. Terminator, který tam skutečně je, je neskonale realističtější a děsivější než ten, který tam není. Ať už se bude série Terminátor vyvíjet jakýmkoliv směrem. Pokud to nebude skutečně jeden z filmů Jamesa Camerona, potřebuje nějaký nový směr, který by jí vdechl nový život. Existuje mnoho režisérů, kteří by se pro tuto sérii skvěle hodili, ale žádný z nich nevyčnívá více než režisér Johna Wicka, Chad Stahelski. Režíroval všechny 4 filmy ze série John Wick a jeho styl by se skvěle promítl i do Terminátora. Je bývalým kaskadérem a koordinátorem kaskadérů, což se odráží i v jeho přístupu k režii. V akčních sekvencích má rád oscilaci a rytmus, což by s terminátorskými story skvěle fungovalo. Přidání jeho vkusu do děje má potenciál být úžasné. Jedním z nejdůležitějších aspektů každého skvělého filmu je soundtrack. Hudba Breda Fidela k filmu Terminator a Terminator 2 byla pro tuto sérii fantastická. Je mechanická a robotická, prostě cyberpunk. A ideálně sodí k povaze filmu. Působí hrozivě. Kdykoliv hudba hraje s Terminátorem na plátně,
Hrozba titulní postavy je téměř hmatatelná. V poslední době se hudba v sérii stala generickou, nudnou a rutinní. To už nemá takový účinek jako soundtracky ze staré školy. A Terminator 7 by měl nepochybně tyto mechaničtější zvuky opět využít. Terminator 3 není v žádném případě nejhorší díl série. Je vlastně docela dobrý, ale mohl být lepší a jedna z častých výtek je, že z titulního kyborga zabijáka udělali pohlednou postavu. TX, kterou hraje Kristen Loken, má pevný endoskelet obklopený tekutým kovem, což jí umožňuje měnit tvar a deformovat se po poškození. Její hrozivá hrozba stačí k tomu, aby byla postava zajímavá, takže její zbytečné zatraktivnění a obleknutí do koženého kostýmu jí jen ubralo na hrozivosti. Doufáme, že Terminator 7 neklesne na stejnou úroveň. Arnold je Terminator. To se nikdy nezmění. Filmoví fanoušci po celém světě budou navždy oceňovat jeho přínos sérii a ikonické proměny v roli T-800. Nicméně herci už táhne na vysoký věk a je na čase, aby se ve filmu o Terminátorovi přestal objevovat. Terminator Dark Fate představil chytrý způsob, jak Arnieho věk zakomponovat do příběhu. Ale nyní, když už je to hotové, nastal čas přestat spoléhat na to, že hvězda bude držet franšízu nad vodou. Ostatní herci se musí snažit a udělat si ze série svou vlastní. Od vzniku série Terminator jsou stejnojmenné stroje především nemyslící, řízené a naprogramované výtvory s definovanými pokyny, které musí dodržovat. Filmy se proto soustředily především na lidské hrdiny. Bylo by však zajímavé, kdyby se Terminator 7 poprvé zaměřil na umělou inteligenci a některé Terminátory, jak navrhoval James Cameron. Možná by mohlo zobrazit stroje, které si pomalu uvědomují podstatu svého stvoření a následně se dívají na lidstvo zcela jinak, jako na tvory s cílem a svobodou, kterým se chtějí podobat, a ne na věci, které existují a plní příkazy. Určitě by to franšízu osvěžilo a dalo jí nový pohled. Filmy o Terminátorovi jsou kronikou převzetí moci stroji, přičemž některé díly vysloveně zobrazují nebo odkazují na to, že k němu dochází celosvětově. Vždy se však soustředí na malou skupinu postav, zpravidla těch, které jsou schopni proti němu bojovat, jako jsou Kyle Reese a Sarah Connor. A jen zřídka ukazují dopady, které by to mělo na celou populaci na celém světě. Film z pohledu obyčejných lidí, který by zobrazoval, jak převzetí moci stroji postupně ovlivňuje každodenní život, například rodinné domy, zásobování energie, vodou a potravinami, bankovnictví, nemocnice, dopravu a internet, by mohl být pro diváky vzrušující, poutavý a více vztahový, ba i děsivý. V tomto bodě se sázky v každém filmu o Terminátorovi snižují, protože je od začátku jasné, že hlavní hrdinové vyhrají, jen aby se Skynet vrátil kvůli cestování v čase. Bez ohledu na to, jak moc se hrdinové Terminátora snaží, vždy existuje další alternativní budoucnost, z níž superinteligentní umělá inteligence může posílat stroje zpět v čase a způsobit tak hrdinům nekonečnou smyčku chaosu. Další díl by měl tento trend zvrátit a přinést definitivní vítězství buď strojům, nebo lidstvu. Chtěl by to dobře napsat, aby se příběh uzavřel tímto způsobem, ale nějaká konečnost je tak či onak potřeba. Vzhledem k současnému stavu série by možná bylo dobré vyčistit štít a začít od začátku s restartem. Terminátoří chronologie je všelijaká, značně komplikovaná a přidávání dalších časových linií a vyústění do dostávající franšízy by mohlo fanoušky překlopit přes palubu. Představení zcela nového hereckého obsazení, přepracování příběhu a poučení se z minulých chyb
by mohlo z restartované franšízy udělat skutečný úspěch. Například John Cena už byl spojován s rebootem Terminátora a byl by skvělým kyborkem zabijákem. Nový začátek by mohl být nejlepším způsobem, jak udělat nyní téměř 40 let starou terminátorskou sérii opět relativní. Co vy na to? Jak by mohl Terminátor 7 uspět? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeď mi diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.